My, žáci a žákyně základních škol a studenti na nižším stupni víceletých gymnázií na Praze 13, slibujeme, že při veškerých sportovních soutěžích budeme dodržovat pravidla, respektovat rozhodčí a ctít fair play. Zároveň slibujeme, že se budeme v týmu vzájemně podporovat a budeme se snažit podávat co nejlepší výkony. Perfektní. Tento slib složili na hřišti školy Klausova na Velké Ohradě sportovci všech základních škol Prahy 13. Učinili tak u příležitosti zahájení druhého ročníku soutěží o velký a malý pohár starosty Prahy 13 Davida Vodrážky pro druhý stupeň a takzvaný malý pohár místostarostky Marcely Plesníkové pro stupeň první. Obnáší to systém soutěží, kterých je celkem ve velkém poháru 11, malým poháru 7, tuším. Takže je tam spoustu takových podnětů pro pedagogy, pro vedení škol, ale i pro nás v domě dětí, jak děti trošku přitáhnout k týmové spolupráci, k osobnostnímu rozvoji a podpořit je právě v tom, co je nejvíce baví. Soutěžit budou školy mezi sebou až do konce května příštího roku. V červnu se pak dozvíme, zda si školy Kuncova a Mládí udrží svoje loňská vítězství. A ona je to celoroční záležitost. To není jenom, že dneska se tady odehraje nějaká soutěž. Ty školy soutěží celý rok, za tu organizaci patří velký dík Domu dětí a mládeže. Oni soutěží jako kolektiv, takže taková ta týmová spolupráce, ty děti také posouvá dopředu. Mám rád sám sport a myslím si, že vlastně děti touhle formou si můžou zkusit všechno a hlavně reprezentovat školu, což jsme vždycky měli hrozně moc rádi. Poháry jsou putovní a hned po slavnostním zahájení se utkaly školy v první disciplíně přes polním běhu. Mají s ním zkušenosti dnešní dospělí a jaké, o tom příště.